A já přeji hezké dopoledne. Mým hostem je dnes psycholog z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, David Čáp. Tak vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. My tady s panem Čápem sedíme a jsme naprosto klidní. Klidní klidní. jsme vyrovnaní. Já si z toho dělám legraci. My se budeme bavit o zvládání vsteku. Vy v rámci neziskové organizace Liga otevřených mužů, jste s jedním z lektorů kurzu zvládání vsteku. Jak vypadá vztek, který nemusíme odhalit na první dobro? Jako sám na sobě, že ho neodhalím, že už se mi děje? nebo? Já myslím, že sám na sobě ne. to člověk neodhalí, ale když mm. se tak rozhlédne a řekne si, aha, tady něco začíná, uh -huh, tak to bude takové to brblání, taková ta vyjadřovaná nespokojenost, kdy to ten člověk možná tlumí ještě, ale myslím si, že je to patrné. Podmínkou pro přijetí do kurzu, toho, který vedete pro Ligu otevřených mužů, je pohovor lektora se zájemcem. Uh -huh. Když za vámi přijdu, co ode mě budete potřebovat vědět? Určitě si nechám nejprve popsat, jak vypadá to, když se chováte v stekle, když přijde vztek a jak ho zvládáte nebo nezvládáte. My tam máme vlastně ještě podmínku, protože to určeno pro muže, kteří se chovají potom následně násilně. Ten vstek sám o sobě není problém, ale to násilí je problém. Tak si necháme popsat, jak vypadá to jeho násilné chování. A pak tam je velmi důležitá podmínka, jestli má alespoň minimální náhled na to že je to jako jeho problém. Problem. Minimální zodpovědnost, že si dokáže vzít. Že to jenom nehází na druhé, že to oni, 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 ale aspoň trošičku nahlíží, že by to mohl zvládnout on sám. Cílovou skupinou Lom jsou muži, kurz je určen hlavně ano. jim. Co ženy a vztek? O syndromu bytého manžela už se taky pěkných pár let mluví. Není rozdíl mezi vstekem u mužů a u žen. Není? Trpíme na to všichni stejně. nebo Ne, abych to úplně vysvětlil. Na vsteku není nic špatného. Je to jedna ze základních emocí, kterou musíme prožívat. Je to jedna z těch vývojově úplně nejstarších emocí vedle strachu. A vlastně vstek je, jakoby nás nabíjí energii k nějaké akci, když se cítím ohrožen nebo je něco jinak, než očekávám já. A problém je jak s tím stekem zacházím, jak ho vypouštím ven, nebo jak, jestli ho zvládnu nebo nezvládnu. A tam asi trochu rozdíl bude mezi muži a ženami, kde u mužů asi je častější to fyzické násilí jako projev. Ale u žen je také. A je pravda, že LOM se zaměřuje na muže, protože to má nějak jako ve svém vlastním popisu práce mužské zdraví a mužská témata, a jako třeba nepřehánět to s alkoholem a tak dále. Mhm. A to, to, to zacházení se vstekem a s násilím míří na muže. Ale vím, že je minimálně jedna organizace, možná dvě, které berou do péče i ženy. Můžu zvládnout vztek sama? Můžu si říct, já to prostě porazím sama, nebudu chodit, protože já si umím hmm, představit, že hmm. nějaký chlap řekne, no, nebudu chodit k psychoterapeutovi, hmm, jsem blázen. Hmm, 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 no, tak tohle si chlapi říkají na mnoho témat a nakonec jich <laughs> taky mnoho i přijde ve finále. Ale jasně, rozumím vám. Ono jde asi o to, jak, jak, jak jsme vybaveni na zacházení se vstekem a někteří lidé nemají problém s tím, že by přeskakovali do těch násilných podob a jenom možná zvyšují hlas a to asi zvládnou sami. Potíž je ale u těch lidí, kteří nemají dostatečný náhled a vlastně velmi rychle přeskakují k tomu násilnému chování, které může být buď jako verbální, nebo může být fyzické. Jsou i jiné podoby násilí teda. A tam si myslím, že když je to ještě kontaminováno nějakými jako sebe ospravedlňujícími představami, jakože může si za to ta druhá strana, kdyby mě nevytočila, tak se to tak nestalo a přece každý se někdy vzteká a, a můj táta mě mlátil hrůzo strašně, tak ještě buďte rádi, že vás mlátím jenom takhle trošku, tak ten člověk to sám nezvládne. Ten potřebuje nějakou pomoc, podporu, naučit se nějaké vzorce. Já mám ve svém uh -huh. okolí několik choleriků. Uh -huh. Jak rozeznám klouna a cholerika? Uh, tak, cholerik je odborný termín, dnes bych řekl už trochu zastaralý, který se váže na temperament člověka, čili jak reaguje na podnět. Rychle. A, rychle, ano. Pro cholerika je typické, že tam je rychle nástup reakce a rychle ta reakce opadne, jako by vzruch a útlum. A, Nemusí to být o vzteku. Cholerik se takhle může projevovat jako v mnoha jiných emocích. Prostě to má rychle. Na rozdíl od flegmatika, který má všechno pomalé a dlouhé. Je to velké zjednodušení. Ale my, když se díváme na vsteklouná, tak nás vlastně úplně nezajímá to, jak, jak hodně ten vztek člověk prožívá nebo jak je naštvaný, ale opravdu, jestli to přeskakuje v to násilné chování. A my pracujeme s těmi muži, kteří se chovají násilně. Dá se říct, co je nejčastějším spouštěčem té agrese. Mhm. Mm uh... Tak velmi častým je samozřejmě na první pohled ten vztek. Jak smile jsem naštvaný, tak mám blíž k tomu násilnému chování, ale zatím často stojí ještě nějaký jako, jako benzín, který lijeme do toho motoru. A tam asi nejčastěji bývá eh, pocit eh, bezmocnosti, eh, nejistota, frustrace, eh, nějaké jakoby psychické zranění, jako někdo mě urazí, eh, nebo někdo mi nevěří, eh, případně Jsou to i podněty jako příliš velký hluk, příliš velké teplo, příliš velká koncentrace lidí a únava. Jo, s tím se setkáme u mužů velice často, že když přijdou jako velmi unavení nebo vyčerpaní, tak mají daleko blíž k tomu násilnému jednání, než když jsou. To Znamená, na manžel přichází domů, já hmm. jsem celý den doma, vychrlím na něj všechno, co je špatně, nebo a tak dále, a už to je. No, řekněme, že to není úplně ta nejvhodnější partnerská strategie, <laughs> ale protože sám mám manželku. Na rodičovské dovolené, tak vím, že to asi jinak úplně nejde. A pro unaveného člověka, který toho jako zažil hodně během toho dne, tak to není jednoduché tohleto zpracovat. Když se se vztekem a s agresí nepracuje, narůstá? Mm -hmm. Může narůstat, protože se člověk jakoby cyklí sám do těch svých vzorců, chování a může v něm růst nějaká jakoby základní nespokojenost se světem. A pak už je to opravdu velmi blízké tomu, aby vybuchoval častěji a častěji. Taky to souvisí, třeba s nějakým životním obdobím nebo nějakou životní krizí. A to co, narů, nebo to, co může narůstat, jsme se toho dotkli, když hrála písnička, tak někteří lidé reagují jakoby rychle, jakoby tím cholerickým způsobem. My jim říkáme, a těm chlapům je to srozumitelné, jako motorkáři, že naskočí na první šlápnutí a potom s tím vstekem pak zacházejí jiní lidé formou, my, které my říkáme papiňáci, což znamená, že to jako polikají, drží to v sobě, ale tak, jak funguje papiňák, roste, tam tlak a když tam nefunguje ventilek, který ten tlak dokáže snížit, tak pak dojde k nějaké explozi nebo implozi do toho člověka a pak buď ubližuje sám sobě, že tu agresi obrací vůči sobě v extrémním případě až sebe poškozování, případně sebevražda, ale častější je, že ten výbuch je prostě pak ve finále třeba jako veliký, veliký, jakoby motorkářský, ale dlouho se to tam kumulovalo. Takže máme papy nějaké motorkáře. <laughs> Základní technika, kterou na kurzu používáme, živáte je šestistupňový žebřík v steku. Ano. Jdeme na, pojďme na něj. Pojďme na něj. Je to úplně základní nástroj, který na první poslech nepůsobí úplně srozumitelně, ale velmi užitečný. Já se ho pokusím vysvětlit. Mnoho mužů, kteří k nám přichází, tak mají dojem, že buď jsou úplně v pohodě, anebo úplně... Naštvaní, slušně řečeno. A že není nic mezi tím, že fungují trošku jako MS-DOS 0101. Takhle lidi nefungují. Stek v čase roste a čím je vyšší nebo výraznější, tak tím paradoxně ještě rychleji roste. Takže když jsem na vyšším stupni, tak na další vyšší stupeň se dostanu ještě o něco rychleji, než kdybych se tam dostal z toho nižšího stupně. Tak a jak se s tím pracuje? Nejprve se snažíme ty muže trošku scitlivit nějakými technikami... Kdy zažívají nepříjemné pocity, to se asi nedá takhle úplně jakoby vysvětlit, ale zažívají trošku jako nepříjemné věci. Že vy je uvedete do, ano, diskomfortu? Do, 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 do drobného diskomfortu a říkám jim: Všímejte si, co na to říká vaše tělo, co cítíte v těle. A tohle posluchači si určitě dokážou představit, když jim není dobře ve smyslu vzteku, nespokojenosti, nebo je někdo příliš blízko u nich v MHD, anebo takový ty vypravěči, co se přiblíží až do té naší in, aktivní bubliny Svalová tenze. Přesně tak, svalová tenze. To je první, co se objevuje. Nepříjemné pocity kolem žaludku, trávící trakt, jakoby pocit staženého hrudníku. Začínám se trochu zajíkat. Vybavuju si, že jeden muž říkal, jako mě zlehknou ruce, jako by ruce mu jdou do, do přípravy na útok. Tak to jsou nějaké tělesné signály. A ty tělesné signály se tím muži učí identifikovat. A teď se dostávám k těm šesti stupňům. Takže my je učíme, nebo snažíme se jim vysvětlit, že si mají ty své prožitky vsteku rozdělit na škálu od jedničky do šestky, kdy ta jednička je takové, a každý si to pojmenuje podle svého, přinaštvání, přibrblávání, drobná nespokojenost, startování. startování prostě jakože už tam ten vstek je, ale je vlastně malinký. Pak stoupáme výš a výš a výš a... Ta, ten šestý stupeň je něco jako totální výbuch, něco, co zažili jako velmi výjimečně ve svém životě, často to znamená, už se nedokážu ovládat, už je to všechno mimo moji kontrolu. Takže první úkol je, že oni si pojmenují svým vlastním slovníkem, a někdy je to třeba i vulgární slovník, někdy je to slovník na úrovni barev nebo na úrovni výbuch sopky, nebo uh, rozjetá lokomotiva a tak dále, aby se v tom, sami, v tom svém uh, jakoby mentálním světě dokázali pohybovat. Uh, potom ke každému tomu stupni si připíší jak se vlastně chovají v tomhle momentě což znamená kdyby je někdo natočil na kameru tak co by diváci viděli uhum. a tam jsou takové ty věci jako mám za Jakoby zatnutou čelist, prskám, pochoduju po místnosti, mávám rukama, kopu do věcí, mluvím vulgárně, případně bouchám do věcí, anebo začínám ubli vulgárně útočím na druhé, nebo třeba začnu být ty druhé. To jsme na kterém tak žebříku, teda stupni žebříku? To jsme no, někde okolo čtyřky. Ne? A to je kouzlo tohoto žebříku. On je univerzální ve své podstatě, ale každý z nás ho má jinak. A jsou muži, kteří vlastně k těm útokům. Přicházejí vlastně velmi záhy, třeba na nějakém třetím, čtvrtém stupni, a jsou muži, kteří k tomu fyzickému útoku nedojdou nikdy, anebo třeba na té šestce. Jo, že, že ten žebřík neplatí pro všechny z nás, ale jenom pro toho, kdo si ho vytvoří, aby sám sebe dobře uměl pozorovat. Kde mám v tom rozjetém vlaku záchranou brzdu S a jak vypadá? Správně. Tak těch záchranných brzd je víc. A, a jednak se ti muži učí jakousi citlivost poznávat, že už se mi to děje, protože běžně si toho. Nevšímáme, že už jsme naštvaní, spíš nám to řekne okolí a my pak řekneme, já jsem úplně klidný, ale úplně klidný <laughs> rozhodně nejsem. Já jsem úplně <laughs> klidný, ano. Tak jedna z nejvíc nešťastných věd v partnerském vztahu je uklidni se. To, to asi tušíte, že na tu nelze reagovat úplně pozitivně. A ještě horší věta je okamžitě to se uklidni. A to ano. se používá spíš na děti. Jo, sám jsem to někdy použil, pak jsem si to vyčetl, jaký je to nesmysl. Tak to je jako říct někomu okamžitě buď šťastný, to je nesmysl. Tak abych se vrátil k tomu žebříku, a kde, kde jsou tam ty záchranné brzdy. Tak my ještě pracujeme s konceptem takzvané shark music, jako když si vzpomenete na čelisti, tak všichni už věděli, že žralok zaútočí, ale ještě ho nikdo neviděl, protože tam byla ta shark music, ta hudba. Okay. Tudu, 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 tudu. Nemám hudební sluch, tak snad si to, to všichni jedno, já představili. Už, já už, ho vidím. Vy už víte. <laughs> já už tak, a, a to jsou ty tělesné signály, to jsou ty záchytné body, kdy já poznám, aha, už asi jsem na nějakém stupni. A teď, kdy jsou ty záchranné brzdy? Když jsem na těch nižších stupních, tak tam mám vlastně vícero alternativ, jak v té situaci zareagovat. Když si to představíme jako pyramidu, tak na té základně ten první stupeň a tam můžu vědomně, myšlenkově přepnout. Můžu si říct, tak teď se uklidním, rozdejchám se, všechno bude v pořádku. Čím jsem výš, tak tohle už je nedostupné. Už tam jako méně a méně možností a pak tam přichází jako poslední možná záchraná brzda, které říkáme timeout A odcházím. Odcházím, ale ne s prásknutím dveřmi. To je velký rozdíl oproti tomu naštvanému odejítí, jako tak já už se o tom s tebou bavit, nebudu prásknu dveřmi, a odcházím. Timeout má určitá pravidla a vlastně jeho smyslem je nechci ubližovat druhé straně a jiným způsobem už to nedokážu. My už jsme na tom žebříku vsteku mezi jedničkou a šestkou. Má Máme tu záchranou brzdu. Vy jste řekl, to je ta chvíle, kdy už je to před vybuchnutím. Můžeme odejít z místnosti? Ano. My ty muže učíme, že oni by si na tom svém vlastním žebříku měli uvědomit, od jakého okamžiku už se přestávají ovládat. To znamená, kdy už nemohou převzat, převzít manuální řízení. máme takové jako analogie, aby to bylo pro ně srozumitelné. Takže fungují pomocí autopilota. Auto jede samo, ale já musím převzít manuální řízení, abych to auto začal ovládat. A oni si mají uvědomit, na kterém stupni už sami cítí, že to nedokážou převzít na to manuální ovládání. A to je vlastně jakoby vjezd do jednosměrky, a v tomhle momentě mají sáhnout po timeoutu, protože už vědí, že to jiným způsobem nezvládnou. A k tomu timeoutu, znova připomínám, není to útěk z bitevního pole, i když to takhle často ti muži vnímají nejdřív jako proč bych měl odcházet, když mám pravdu, nebo když jsem já naštvaný. Říkáme, ty on neodcházíš, protože máš pravdu, nebo že prohráváš, ty vyhráváš, protože nechceš ubližovat. A tohle je poslední možnost, kter po které můžeš sáhnout, abys to zvládl a abys neubližoval. Takže jde ven tam prostě si zaběhá, udělá 20 kliků, rozdýchá to nějakým způsobem? Tak vlastně velmi trefně to popisujete. Oproti tomu běžnému partnerskému prásknutí dveřmi a odchod do hospody a možná se nevrátím, což není time out, ale to je prostě prach z prostý útěk a možná ještě výhruška a tak dále, tak time out má nějaká pravidla. První pravidlo je, že se na něm jako na jeho možnosti použití nejprve s tou partnerkou dohodnu. To znamená, mám jí vysvětlit, že kdybych, je, mám jí vysvětlit, že já ti nechci ubližovat, ale naučil jsem se v tom kurzu, že když se přestanu ovládat, tak řeknu nějaké heslo, to může být timeout nebo cokoliv jiného, a ty mě prosím tě nenásleduj, nech mě odejít, já se uklidním a já se vrátím. Má sdělit, jak dlouho zhruba bude pryč, a má mít promyšleno, co tam bude dělat. A neměl by v hlavě pokračovat v tom konfliktu, ale měl by použít nějaké buď ventily na jakoby upuštění toho vzteku, Může si klidně i zařvat někde, ale nemělo by to poškozovat třeba děti, aby ho neslyšeli děti řvat nebo něco takového. A nebo to má rozdýchat, použít. Máme velmi dobré zkušenosti třeba s Jacobsnovou progresivní relaxací. To je takové, to jak ano, to zatírání svalů. Přesně tak, protože ono to má ten paradoxní efekt uvolnění a sklidnění. Klasickou meditaci v tomhle stavu. Snad kromě ze nových buddhistů, ale ti tvrdí, že se do těch stavů ani nedostávají, tak podle mě nikdo by nezvládl. A Jacobsnova progresivní relaxace postavená vlastně na zatínání a uvolňování svalových skupin přináší tu úlevu nebo to uvolnění, sklidnění. A pak jsou tam i jiné nástroje, jak se sklidnit. On ví, co tam bude dělat, a pak taky ví, že se musí vrátit. A teď právě ten okamžik hmm. toho návratu, já si představuji prostě mm -hmm. velké partnerské dusno. Mm -hmm. Teď on si tam dělá, co potřebuje, mm -hmm. takže na zatím taky asi. Není v lehké situaci. Ano, ano. A pak přichází ti dva opět k sobě. Mm -hmm. Teď co? A... On začne první, řekne promiň, nebo ona mu z toho nějak pomůže. Jak to funguje? ta partnerka mu velmi pomůže tím, že ho nebude následovat. Jo? To je taková past partnerských diskuzí, že ten druhý to chce dopovídat u svoji nejvýznamnější větu na světě a jde za tím druhým a vlastně se dostávají do nějaké slepé uličky, z které není cestaven. ven. Takže tímhle mu pomůže nejvíc, když za ním nepůjde a nechá ho uklidnit. Některé partnerské konflikty jsou vlastně banality, úplné ptákoviny a k ním v zásadě není nutné se vracet. Stačí říct, promiň, už se jsem klidný a všechno v pořádku. A není potřeba to znovu rozvíjet, to téma. Ale některé jsou důležité, protože se třeba ti partneři neschodnou na dovolené, kam, nebo kam budou, kdo co koupí, nebo jo, organizační věci, nebo nějaké zásadní věci. A tam on ví, že bude muset pokračovat v té diskuzi, ale už na nižším stupni. Už jako on se tam má vrátit v okamžiku, kdy už sám vědomě nebo si uvědomuje, že je na nižším stupni toho vzteku a že to lépe zvládne. Ověřil jste si v praxi, že děti, které vyrůstají v rodinách, kde je jeden vsteklou, nebo násilník, se potom násilí sami dopouštějí? Ověřil. Ještě, zase bych jenom zmínil, že když je tam jenom jenom že je vsteklý, tak to nemusí úplně poškozovat ty druhé nebo nemusí to jakoby replikovat do další generace, ale když je tam to násilí. Našimi kurzy prošlo teď typnu něco pod 100 mužů, nejsem si úplně jistý za, za těch několik let a Absolutní většina těch mužů, když jsme se dostali na téma primární rodiny, dětství a dospívání, tak mluvila o tom, že byla vychovávána velmi tvrdě, jako fyzické tresty byly úplně něco jako normálního, výjimečně normálního. A určitá část těch mužů, dle mého názoru, byla v dětství regulérně fyzicky týrána, jako se vším všudy, zamykání do sklepa, odmítání jídla, uh, ubližování, které nebyl pohlavek, nebo nebylo to plácnutí na zadek, ale hrubé ubližování. Tím je neomlouvám, vůbec ne. To není ospravedlnění chování těch lidí, ale i tím jenom chci sdělit, že dokud budeme společnost ve většině případů považovat fyzické trestání dětí jako za naprosto správné, tak my s kolegy budeme mít práce dost, protože ty děti to pak budou přenášet dál, ale nejenom na své děti, ale taky třeba na své partnerky. A máme i výzkum, mě, mnoho studií potvrzuje, že když je chlapec hodně fyzicky trestán, je na něm aplikována jako velká míra agresivního chování od ze strany rodičů, tak jeho agresivní chování v čase roste a u dívek je tomu někdy taky tak a často je to tak, že u těch dívek to vede spíš k nějakému zůzkostnění a tam je zase riziko, že tyhle ty ženy mohou v dospělosti snadně naskakovat na to násilné chování svých partnerů a stanou se z nich obě. Hm. Jak je to s agresivitou a se u dětí? Můžu pracovat se vsteklými dětmi stejně jako se vsteklými dospělými? E, jde o to, o jakém věku dětí budeme mluvit, e, tak asi začneme to, co rodiče pravděpodobně pálí nejvíc, a to jsou ty děti cca do 3 do 4 let, kde toho vsteku bývá hodně, zejména mezi tím druhým a čtvrtým rokem zhruba, říká se tomu první období vzdoru. Já jsem viděla krásný e, histrionský e, oblouk v samou obsluzu. No tak to je krása. To, to už se normálně nevidí, ale takové to dítě úplně prostě na mm, Úplně do praku názemí, nebo do luku. No, mm, mm. Modré v obličeji, mm. jsem se říkala, co s tím? Tak u takhle malých dětí je dobré si uvědomit, že uh, oni často nemají mnoho jiných prostředků, jak vyjádřit svoji nespokojenost. A ten vztek je do určité míry přirozený způsob reagování. Také je to, to souvisí se s jejich slovní zásobou. Ty děti nám mnoho věcí chtějí sdělit, ale nemají na ně slovní zásobu. A nebo v horším případě tu slovní zásobu mají, ale mluví tak, že my dospělí jim nerozumíme. A teď si každý dospělý může představit, jak by bylo jemu, kdyby se snažil druhým něco vysvětlit a oni by mu říkali, já ti vůbec nerozumím, já ti vůbec nerozumím. Tak, mě uklidni se mluv pomalu. U, uklidni se mluv pomalu. Jo. <laughs> tak, tak to by pravděpodobně vedlo taky ke vzteku těch dospělých. Tak, vlastně teď to bude znít možná hloupě, nebo jako, eh, že, že to nebudou chtít úplně posluchači slyšet, ale prostě tohle je potřeba vydržet a zvládnout a pokud možno se nechovat násilnicky vůči tomu dítěti, i když je to těžké, sám si to uvědomuju, mám tři malé děti, ale zkusit to zvládnout. Eh, říká se tomu jakoby kontejnovat, jakoby absorbovat tu emoci toho dítěte a prostě spíš ho sklidně říkám, všechno je v pořádku, nic se nestalo, teď to nějak dopadne, nějak to vyřešíme. Když když se třeba takhle vstekáš, tak to lízátko nekoupíme. Dohodli jsme se, že ho nekoupíme. A co je důležité, stát si za svým. Jakmile podlehnu a lízátko koupím, tak jsem si přesně zajistil, že příště se to v obchodě stane znova, mm -hmm. protože to dítě pochopilo, že to funguje. Pavla píše, jak vyřešit vstek a následné násilné chování vůči počítači nebo podobné technice. Bojím se, aby to někdy neodnesla klávesnice. Uh, tak, z mého úhlu pohledu počítač to bolet nebude, klávesnici taky ne. E, takže pokud to máte jako nějaké ventilování, že je toho moc, tak si bouchnete pěstí do stolu nebo do klávesnice, e, tak já v tom v zásadě jako nějaký fatální problém nevidím. Ale asi by bylo horší, kdyby u toho byli ostatní přítomní, zejména děti, tak se můžou vylekat nebo nebudou chápat, co se děje. No a pak taky to má nějaké finanční následky, předpokládám, kupovat opakovaně klávesnici. E, Dá se najít jiný ventil nebo nějaký způsob sklidnění, ale první krok je zachytit. Že Shark Music už hraje, že už se mi to děje. A třeba vstanu, projdu se, rozdýchám se, napiju se vody a on ten vztek potom klesá. Mm -hmm. Roman píše: Rád bych využil vaší pomoci a přihlásil se do Lomu, ale jsem s ústí nad Labem, kde všude působíte. Tak v tuto chvíli uh, působíme v Praze, uh, určitě doporučuji stránky ilom.cz. lomcz uh, Od nového roku budeme rozšiřovat své služby v Plzni. A budeme rozšiřovat své služby i v Praze, ale do ústí zatím nemíříme. Určitě se posluchač může na nás obrátit a buď se můžeme dohodnout třeba na individuální práci, anebo. Případně může dojíždět do skupiny, kterou budeme otvírat v příštím roce. Teď tam jedna běží a bude končit před Vánoci. A nebo jsme také schopni nakontaktovat takového posluchače na absolventy našich výcviků, protože my jsme se tu metodu naučili od norských lektorů a vlastně ji akreditovaně pod Ministerstvem práce a sociálních věcí předáváme dalším odborníkům z branže, takže se ta síť poskytovatelů této služby rozšiřuje. Stek na sobě pozoruju, hlavně ve sportu, často vybuchnu, jsem naštvaný na sebe, ne na spoluhráče, v hokeji zbytečně fauluji, často zákeřně lámu hokejky, třískám vrátky od střídačky, tahle frustrace a stek mají dopady na můj výkon, jak hmm. na sobě mohu zapracovat? Je, tak takhle přes éter se to asi dá říct docela složitě, začal bych tímhle, vypozorujte v jaký momenty to jsou, a co to spouští a jakmile to zachytíte, tak si řekněte já nechci já nechci a musíte najít alternativu. To může být cokoliv. Já nevím, kopněte si bruslí do ledu nebo já nevím něco takového, ale alternativu a myslete na to, že víte, že vám to snižuje výkon. Mm -hmm. No a potom, když tohle nezabere, tak asi za někým, kdo tomu, kdo tomu rozumí mm. a pomůže. Prosím o rady pro partnery, píše Jana. Mám mm. doma vsteklouna a jsem z něj zralá na bohnice a sama jsem přitom velmi nekonfliktní. Hmm. Neměly by do toho kurzu také chodit ty druhé strany? k vám? E, myslíte jako ty, kte, kteří se nevstekají. Hmm. jako Jakože by to byl kurz pro. až to přejde. Jo. Až to přejde, až to přejde. E, tak my, my ve spolupráci s tím klientem, který vstupuje do kurzu, tak my si s ním vyjednáme, že v případě potřeby. A on s tím souhlasí. Jo. V případě potřeby můžeme kontaktovat partnerku, kdyby bylo potřeba jí nabídnout nějakou službu, ale, jak bylo řečeno na začátku, primárně pracujeme opravdu s muži, kteří se na základě vzteku, nezvládání vzteku dopouštějí násilného chování. Klára, souvisí nezvládání vzteku s věkem, vzděláním nebo sociálním zařazením? Ani trošku. Stejně jako domácí násilí, týká se to úplně všech. Možná, kde je nějaká souvislost, tak je primární rodina. To, jak se s násilím zacházelo v dětství toho člověka, v jeho okolí, tak to má velký vliv na to, jak bude s tím násilím zacházet potom v pozdějším věku, v dospělosti. Ale tyto jako demografické údaje s tím nějak nesouvisí. Možná ještě jedna otázka za všechny. Když jsem vsteklá, tak nevybuchuji. Nemám. Ale tlumím to v sobě, končí to maximálně brbláním, trpím na migrény, souvisí s tím a nebylo by lepší se vyvstekat a pustit to ven. Tak vy jste si, paní posluchačko pravděpodobně už sama odpověděla. To je ten model, kterému zjednodušeně říkáme papiňák. Čili já to nevypustím ven a dusím to v sobě. Já bych také ráda řvala, ale neumím to. Ono není úplně nutné řvat, to je, aby posluchači porozuměli, jsou dva nezdravé modely zvládání vzteků nebo nebezpečné a první ten papiňák a druhý ten motorkář, čili buď řvu a biju, stručně řečeno, anebo to polikám a dusím v sobě. Oboje není šťastné. Vlastně první, co můžu udělat, je Mluvit o tom. No to zní hrozně jako od psychologa, to zní trošku legračně, asi to uvědomuju. Ale ono, my máme tu zkušenost, že spousta těch mužů doma ani nedokáže říct, já jsem teď naštvaný. Prosím tě, nemluv na mě. Já potřebuju 20 minut klidu po práci. Oni to neumí říct a myslí si, že to ta druhá strana jako pochopí. Tak. Takže umění komunikace. Ano. Spoustu otázek si budeme muset nechat na příště. Davide, jsem ráda, že jste si na nás udělal čas a třeba i částečně poradil nebo navedl, co se vstekem. Ať se vám daří. Děkuji a děkuji za pozvání. Lucie je Výborná od mikrofonu přeje hezký den. Ať se dneska daří i vám.